4-0, 3 body a návrat do čela tabulky. Asi tak by se dal shrnout nedělní večer Jindřicha Trpišovského. Pane Trpišovský, v tom prvním poločase to tak ale úplně nevypadalo. Jo, tak chtěli jsme si ten zápas otevřít trošku a si jsme hráli dobře. Bohužel jsme neproměnili šance některý na začátku, pak soupeř měl taky gólovku za stavu 0-0, ale já si myslím, že ten výkon od nás byl od první minuty velice dobrý, akorát tomu chyběly góly v prvním poločase. Byl to třeba právě i dnes úkol pro vaše svěřence vstřelit rychlou branku, který se třeba úplně nepodařil. Jo, tak chtěli jsme hrát rychle, chtěli jsme se dostat do vedení a kde to hřiště bylo v perfektním stavu a chtěli jsme některý hráče potom pošetřit. Takže samozřejmě i postupem času jsme věděli, že soupeř má nějaký šikovný hráč a že je potřeba ten zápas se snažit rozhodnout co nejdřív, dát gol co nejdřív, aby jsme se potom netrápili ke konci, a což nám pak díky té penáltě ke konci poločasu povedlo. Po několika remízách v řadě přišlo vítězství a i s velkým gólovým rozdílem. Je to dobré znamení do dalších zápasů ve zbytku sezony? To uvidíme, teď je důležité, že jsme zvládli tenhle ten zápas, protože ty zápasy do konce ligy se tenčí a každý bod je velice důležitý, takže spíše důležitý, že jsme to dneska zvládli tříbodově, že na konci jsme měli trochu klidu na dohrání toho zápasu a že se nikdo nezranil. Jak moc vás mrzí, že ve čtvrtek nemůžete nasadit do hry Lukáše Provoda? Tak u něj to mrzí hodně, ale i u ostatních, David Hovorka, David Jurásek, i Kuba Hromada, všichni ty hráči, kteří můžou nastoupit, tak podali dobrý výkony, ale prostě z různých důvodů na ty soupisce nejsou a je dobrý, že nám pomohli aspoň dneska, že jsme některý hráče jako Oskyho a spolu mohli zase pošetřit, nebo spíš nešlo ani o šetření, spíš šlo o to, aby jsme ve čtvrtek měli k dispozici, aby se nezranili, takže nedá se nic dělat, hráli dneska, budou hrát pak v neděli v Jablonci.